Ahoj, tady Martin a Tomáš. A ještě jeden hostík. Máme tady jméno pejska Amy, který má, víte, který je krásný. Je to Amy. Uvidíte. Amy. Je tak, takže dneska tady máme nové video. A je to 100 otázek, na které se nikdo neptá. Čaraj. Asi si myslím, že pár jedna, protože všechno to natáčet nemá smysl. Dáme to do 50 a pak to utneme a pak uděláme druhý part, jo? Ano. OK. Tak, začínáme. Tak to jdeme. Tak. Můžeš. Takže spíš někdy se zavřenými nebo otevřenými dveřmi? No, někdy se zavřenými či otevřenými. Možná s obojím. Otázka číslo 2. Bereš si domů šampony a kondicionéry z hotelu? Jo, někdy čorkuju. Jo, otázka číslo 3. Spíš se zataženými závěsy nebo žaluziemi? Jo, bojím se světla. Otázka číslo 4. Ukradl jsi někdy dopravní značku? Jo, už hodněkrát. Je to sranda. Otázka číslo 5. Používáš lepící poznámky? Ne, je to kravina. K čemu je mozek asi ne, logicky. Co jsem to říkal? Nevím. Otázka číslo 6. Vystříhuješ si kupony, aniž bys je použil? K čemu jsem kupony, však má peníze, ne, logicky. YouTube. 7. Otázka číslo 7. Bylo by ti milejší, kdyby tě napadl medvěd nebo roj včel? Roj včel. Nemám na ně alergii, takže já se roj včel. Ty máš na medvěda alergii? Ne, ale včely jsou lepší. Otázka číslo 8. Máš pehy? Jo, mám pehy. Mám pehy. Otázka číslo 9. Usmíváš se vždycky na fotkách? Jo, jasně, jinak by to nebylo do pořádné selfie. Jedno. Otázka číslo 10. Co tě rozčiluje? Víš, co mi rozčiluje? Kidi, co hrajou Minecraft, ale nemají mikrofon, takže tam není žádný zvuk. A úplně nějaké prostě... Ale ne kidi, jak my. My aspoň umíme mluvit. Ne například kidi, co natáčí třeba Minecraft. Nebo, no, to je vše. Otázka číslo 10. Co tě rozčiluje? Asi zdi. Otázka číslo 11. Počítáš někdy svoje kroky při chůzi? Jo. 6. Otázka číslo 12. Už jsi někdy stanoval? Ne, nejsem taký kokot. K čemu je asi dům? Maximálně v době. 13. Otázka číslo 13. A kdy jsi stanoval? Doma. Já nevím. Před 6 roky? Otázka číslo 14. Tancuješ někdy bez hudby? Jo, jasně. 15. Otázka číslo 15. Koušeš tušky? Jo, hodně. Hlavně při testech. A stejně mám dost toho 4. Otázka číslo 16. S kolika lidmi jsi strávil tento týden? Já nevím. S 48? Otázka číslo 17. Jak velkou máš postel? Velikost 6x6. Otázka číslo 18. Tvá písnička týdne? Tím rýžu lůta záruční. Vadí ti, když kluci nosí růžovou? Jo, až příliš. Mě to deprimuje. Otázka číslo 20. Díváš se na kreslené filmy? Jo. Otázka číslo 21. Tvůj nejoblíbenější film? Film? Scary Movie 5. Otázka číslo 22. Kde bys si zahrabal poklad, kdyby si nějaký měl? Já nevím, do postele. Ale ať ho neukradne hon. Tak pod postel. Do čeho si namáčíš kuřecí nugety? No to tak. Nebo do něčeho, já to nevím. Otázka číslo 24. Tvoje oblíbené jídlo? Hranolky. Otázka číslo 25. Který film můžeš sledovat dokola a dokola a dokola, ale nikdy tě neomrzí? Víkrá, prostě, tak to je jasné. Jo, jeli 24 hodin denně. Dobré. Otázka číslo 26. Kdo ti naposledy políbil? Já nevím. Eva. Kdo je Eva? Moje bývala. Otázka číslo 27. Byl jsi někdy scoutem? Ne, ty jsi taky šulin.
Otázka číslo 28. Nechal by ses vyfotit nahý do časopisu? Ne. Na to fakt žaludek nemám. Otázka číslo 29. Když jsi naposledy napsal dopis na papír? Před 4 roky. Otázka číslo 30. Umíš u auta vyměnit olej? Ne. Ne, nemám auto. Nejsem plno ledy. Otázka číslo 31. Dostali jsi někdy pokutu za rychlou jízdu? Ne, nemám auto, už jsem ti to říkal. Dobře. Skapeš. Už ti jedu při jízdě, došli pohodné. Nemám auto. Otázka číslo 33. Jak vypadá podle tebe nejlepší snídaně? Je to? Já nevím. Otázka číslo 34. V kolik tak chodíš běžně spát? Já nevím. Jednu hodinu paříme celou noc. Otázka číslo 35. Jsi líný? Ne. Otázka číslo 36. Za co jsi se jako malý převlékal na karneval? Já tam nikdy nešel. To jsem taky šulin. Logicky asi ne. Otázka číslo 37. Kolik jazyků umíš? 2. Německy. Česky. Otázka číslo 38. Odebíráš nějaké časopisy? Ne. Možná ABCčko jsem jednou odebíral, ale to už vážně ne. To je tak před 2 rokmi. Ale otázka číslo 39. Lego nebo Pexesu? Lego! Lego je best. Otázka číslo 40. Jsi to dohlavý? Jo, celkem jo. Ne, nejsem. Otázka číslo 41. Díval jsi se někdy na telenovelu? Ne, to jsem nějaká hysterka. Otázka číslo 42. Máš strach z výšek? Jo. Ne, prdel, sranda. Ne, nemám. Co? Otázka číslo 43. Zpíváš si v autě? Jo. Otázka číslo 44. Zpíváš si bez prše? La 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 la. Ne. Otázka číslo 45. Tancuješ v autě? Ne. Otázka číslo 46. Už jsi někdy použila střelnou zbraň? Ne. Ale jsi holka. Už jsi někdy použila střelnou zbraň? Ne. Otázka číslo 47. Jsou pro tebe Vánoce stres? Jo, taky jo. Furt tam musím čekat na ty kráviny. Otázka číslo 48. Jaký je tvůj nejoblíbenější koláč? Žádný. Nemám rád koláč. Otázka číslo 49. Čím jsi chtěl být jako dítě? Psem. Já taky. Otázka číslo 50. Věříš na duchy? Ne. Co jsem taky čulin? Něco slyším. Dobře, takže tohle by byl konec našeho videa a doufám, že se vám video líbilo, dejte lajčík, subscribe, jestli se vám video líbilo, tak čau u dalšího. Čau.